Za mnou se právě nachází jeden z těch nejdivnějších hotelů v Česku. V tomhle videu jsem se rozhodl otestovat dva ty nejdivnější hotely v Česku. Všichni moc dobře známe klasický hotel. Máte tam postel, koupelnu a pokud budete hodní, tak je televize. No ale co kdybych vám řekl, že můžete mít v pokoji zaparkovaný Ferrari, ležet skoro víceméně na řece a koukat na kachny, mít vlastní PlayStation a výřivku a nebo mít pro sebe celou loď? No, to všechno jsem se v tomhle videu rozhodl otestovat, takže se určitě dodívejte až do konce. Právě teďka se nacházíme v prvním a tom nejdivnějším hotelu v Česku a tím je Wellness Apartment Ferrari. No a jak už sám název napovídá, tak tady v tomhle hotelu je vyloženě postavený Ferrari. To je fakt crazy, jak. Ferrari Wellness Apartment. Nachází se v Pardubicích. Má uvnitř zaparkovaný Ferrari za 3 miliony korun. Je to údajně mega luxus a super zážitek hlavně pro chlapy. Já jsem chlapák. A stojí to 7700 korun na jednu noc. Každopádně máme jenom 2 hodiny na to tady projít, protože za chvilku přijde můj kamarád Adam, který absolutně miluje takovýhle drahý auta, takže mě zajímá, co na to pak řekne. Pojďme si projít, co tady všechno je. Jako první tak mě zaujala tahle sauna. Pro 4 lidi. Schválně se budeme podívat, jestli je opravdu fajn horká. Jako další, tak je tady Ferrari Schumacher výstavka, kde máte Schumacherovu kombinézu, pochybuju, že je reálná. A potom tady máme Schumacherem podepsanou helmu, to je absolutně crazy. Nějakou Ferrari formuli, podepsanou kšiltovku, další kšiltovku, letáky. No ale ta nejdůležitější věc, která tam byla, tak bylo to. Potom tady hnedka vedle by měl být doopravdický klíček od tady tohle z toho samotného Ferrari. Takže si fakt půjdeme vyzkoušet, jestli to Ferrari půjde nastartovat. Dělí mě od toho klíčku tenkej plast, ale to až později. Potom je tady ta insane velká Ferrari výřivka. Není to Ferrari výřivka, ale jako zní to cool. Dále tady ten obrovský barák nějaký hospodě. A teďka to myslím fakt vážně, tady tahle místnost totiž původně byla nějaká stará část hospody, kterou se prostě rozhodli předělat na místnost s Ferrari. Koho tady tohle to napadne? A přesně proto venku tady tohle z toho hotelu tak je cedule kozel. Kde se tady čopuje kozel, nevím. Každopádně já si tady půjdu dát asi večer čajíček, pořádně budeme Ferrari. No ale věc, co mě překvapila snad stejně jako Ferrari, tak byla koupelna, protože jsem nikdy žádnou podobnou fakt neviděl. Co je, vole? Hej. Jo, dámy a pánové, vítejte u mě v koupelně. Připravte se, protože největším klenotem tady toho hotelu je tady tahle insane zlatá mramorová koupelna s fontánou, zlatým stolem, zlatým umyvadlem, černým matným záchodem. To jsem v životě neviděl. To je ten nejzluxusnější záchod, co jsem kdy viděl, kámo. No a potom je tady tahle největší sprcha, kterou jsem kdy v životě viděl. Kámo, já si nedělám srandu, ale jsem fakt v životě neviděl sprchu, do který by se vešlo třeba 10 lidí. Důležitá otázka, teče tady voda? Teče tady voda. Tak jo, v neposlední řadě říkal jsem vám, že tady v tomhle hotelu je Ferrari? Jo, říkám. Jo, my to víme. Jo. Já vím. No tak přesně v tom Ferrari, tak jsme našli nějakýho bezdomovce. Co to tam sakra je? Tady nějaký týpek ještě. Co tady děláte? Čau, co tady děláš? Seš ty? Já tady bydlím, já jsem Jak zaplatil. bydlíš tady, já tady spím v tom autě furt. Tady máme nějakého bezdáka. Ne, dělám si srandu. Tohle je Ondra, můj kamarád, který ten hotel zařídil a taky si odsud natočil video. Takže se na něj určitě běžte podívat. No ale ještě předtím, tak se dokoukejte do konce tohoto videa. Protože nejen, že už asi za hodinu má přijet Adam, který ho překvapíme s Ferrari, ale zároveň pak přespíme na lodi, která má délku 90 metrů. To je jako kdybyste naskládali 22 aut v řadě za sebou. Máme problém. Tak jo, už za 15 minut by měl Adam přijet, takže předtím, než to všechno vyzkoušíme, tak ještě musíme přečíst recenze. Ale upřímně, většina těch recenzí tak v tom hotelu jsou fakt jakože dobrý. Ale Ferrari, kámo. je to Ferrari, ale našel jsem pár lidí, co byli nespokojení. Luboš napsal: osvětlení auta po celou noc, dětem na přistýlce vadilo světlo. To znamená, že tady auto má si přes noc nějaký podsvícení, jako nasvícení, kámo, něco takového. osvětlení určitě. Myslíš, a že prý to nejde vypnout, kámo? Tak to si počkáme na večer a uvidíme, si se vůbec vyspíme. Michal před 8 měsíci napsal: jsou tady dva smajlici, co se mu líbí a co se mu nelíbí. To se mu líbí. Nic. OK. Kámo, WTF? A potom, co se mu nelíbí. Lokalita absolutně špatná, jedna hospoda spíš jako sportbar. Za takovou cenu bych čekal trochu jináčí snídaně, ložnice připomíná rakev, cena neodpovídá kvalitě, v žádném případě, člověk si přijde jako v bordelu, určitě nedoporučuji nikomu. To, že to tady vypadá trošku jak v bordelu, něco na tom bude. Adam měl 2 hodiny zpoždění. Je to tak, klasický Adam. Ale my se nebudeme zdržovat a půjdeme se podívat rovnou na další hotel. A na Adamovu reakci se podíváme na konci videa, takže se určitě dodívejte až do konce. Jako další je tady Botel Racek, což je hotel, který leží asi 4 km od Karlova mostu a leží vyloženě na vodě. Je to totiž loď, takže je to prostě na vodě. No nic, já zalezu do mojí jachty a jdem se schválně podívat, jak to vypadá vevnitř. Botel Racek. Nachází se v Praze. Je to maketa lodi, která leží na vodě. Takže ne, není to reálná loď, co umí plavat. Měří 90 metrů a na jednu noc stojí cca 1200 korun. No ale předtím, než se dostaneme do našeho pokoje, tak musíme projít přes recepci. Co je v ceně tady toho hotelu? Prodáváme jako ty pokoje, tam jsou prostě možnosti ze snídaní nebo bez snídaně. Vždycky v ceně jako je ten dvoulůžkový pokoj, nebo si můžete vybrat i ten rodinný, který je větší. My jsme si vybrali dvoulůžkový pokoj a i se snídaní. Takže se určitě dodívejte až do konce, abyste věděli, jak chutná snídaně na lodi. No a pak jsme se vydali na výpravu najít náš pokoj, což byla fakt fuška. Tahle loď měla tolik chodbiček, tolik různých dveří, tolik různých kajut, hromady čísel. A najít svůj pokoj bylo jak najít jehlu v kupce sen. No ale po nějaký době jsme náš pokoj s číslem 124 našli. Wow. Teďka vám ukážu pokoj a schválně mi do komentářů napište, co si o tomhle hotelu myslíte. Tady tak máme samotnou ložnici, což je actually docela jako velká postel, ale není to zase tak velká místnost, jak bylo napsané v té recenzi. Je to taky jakože malý, skromnější, ale co na lodi chcete čekat. Každopádně, co hlavně musíme otestovat, jak je ta postel pohodlná. Takže pojďme na to, dámy a pánové.
Je to v pohodě, veď. Hlukám schválně postel a teďka se pojďte podívat do koupelny. Kde dneska se budeme koupat a čistit zuby. Jo guys, vítejte mě v koupelně, no tak tady máme nějaký záchod, pak tady máme nějakou spršku, tady se osprchujeme, je to takový pohodlný, tady bude teče, pak tady máme tady máme umyvadlo, vidíte nějaký mýdlo. Je to malá koupelna, to není úplně nic moc říct. Ale je to cute, je to v pohodě. Ale při prozkoumávání tak jsme narazili na jeden problém. Tady bylo to z Brusu novou velkou televizi, schválně, jestli na ní je nějaký Netflix nebo něco takového. Jasně. Ale co teda funguje, tak je lukomshop.cz, kde najdete tohle kámo triko, který celý video nosím na sobě a zároveň se tam spustil i novou Drippy kolekci merch. Takže pokud si chcete koupit něco stylového na sebe a zároveň je podpořit, tak běžte na lukomshop.cz. Já vám za to budu fakt vděčný, fakt jo. Dneska se na televizi asi nepodíváme, ok, v pohodě, jenom stres. No tohle se ve výsledku celý pokoj. Teďka už nás zbývá jenom splnit jeden úkol a to nakrmit kachny. Což se mi úspěšně podařilo, uhu! Nakrmili jsme kachny, jo. Krásné, dobré ráno. Hnedka potom, co jsme se probudili, jak jsem se šel osprchovat. Pan Bože, jak to dostal poprvé, co na mě teče voda na vodě. Wow, tak to bylo fakt vtipný. No ale hnedka potom, tak jsme se to namířili na snídaň, na kterou jsem se extrémně těšil. Měl jsem totiž fakt extrémní hlad, ale ještě předtím nás tam zastavil ten kluk. Jak se jí tady líbí zatím? Dobrý. Je to dobrý? Máš rád lodě? Jo. Máš rád ryby? Jo. Máš rád Pokémony? Jo. Hodně. Je tvůj oblíbený Pokémon Pikachu? Jo. Fakt? Jak je to možný? Já ho mám prostě tak rád. Dávejte like a všichni povinně do komentářů napište, já mám prostě tak rád Pikachu. A pak už jsme teda konečně šli na naši snídaň. Byl tam obrovský výběr jídla, hromada cizinců a všechno to jídlo chutnalo reálně fakt dobře. Takže Botel Racek ode mě získává 3,5 hvězdičky z 5. A mám dobrou zprávu, Adam konečně přijel. To znamená, že se jdem podívat na jeho reakci na ten Ferrari Wellness Hotel a hlavně co řekne na to Ferrari. Tak teďka tě tady semka vyvedu, jo? Neboj se, tady máš dveře. Teďka se nacházíš v tom nejdražším Airbnbčku, jakoby, kdy jsem já byl a ty jsi byl. 3, 2, 1, teď. Oh, what the fuck? Oh, crazy, co? Ok, tak to byla mega cool. Tak tady dneska budeš spát, Adama? Jo, tak já dneska budu spát taky. Jo, klidně, kámo, je to tvoje, hele. No a Adam z toho měl takovou radost, že to šel hnedka všechno prozkoumat. PlayStation 5? PlayStation 5, kámo. Tak to je crazy. Jenomže já jsem mu ten zážitek pořád něčím kasem. Pak tady máme ještě saunu, Adama, pro 4 lidi, běž tam podívat. Tak jo, a právě teďka budeme pryč. Je to mnou, nebo se tady začíná jako být jako fakt vedro? Tak jo, doufám, že se nám tohle video líbilo a dávejte hlavně odběr. Tak jo, tak jdeme. No, Adame. Ty jsi třeba 2 hodiny nebyl. Zkazil jsem Adamovi zážitek. A tady budeme spát, Adame, ale chvilku tady počkej, jo? Počkej. Můžeš, Áďo. Tak jo, tak tam dneska spát fakt nebudu. Zkazil jsem Adamovi zážitek. No ale aspoň jednu věc jsem mu neskazil. Co říkáš na tuhle tu krásnou koupelnu, Adame? Ta je actually fakt insane. Tak tohle je jako nádherný. Ta fakt vypadá fakt jakože hustě. Ty vole, zlaté umyvadlo? Jo. To je fakt, že největší sprcha, kterou jsem kdy v životě viděl, kámo. Ty vole. No ale teďka jdeme na věc, na kterou jste celou dobu čekali. Adam, jakožto milovník luxusních a drahých aut, se půjde podívat na to samotný Ferrari za 3 miliony korun. Se nás tam, kámo. To je vůně úspěchu, kámo. Vůně 65letého mrtvého úspěchu. Jo, no, tak jako docela dobré. Chci vidět motor. Vole. Tohle auto má aspoň 2 koně. Aspoň 1, 2, 3, aspoň 3. Líbilo se Adamovi Ferrari? No, na to si udělejte názor sám. Ale Ferrari Wellness Apartment ode mě získává 4 hvězdičky z 5. Where them dollars at? Show me where them dollars at. Where them dollars at? Show me where them dollars at. Where they at? Where them dollars at? Show me